Kukirin G4, problém s omezovačem. Jo, tady máme znak omezovače a dá se to jednoduše fixnout tím, že stlačíte tuhle brzdu zadní a 4krát za sebou zmáčknete tenhle čudlík. Teď to musíte teda nějak podržet. 1, 2, 3, 4. 4krát zmáčknete, pustíte brzdu a je po omezovači. Takže zadní brzda, držet, 4krát za sebou zmáčknout vypínač a 1, 2, 3, 4 a buď ho tam máme, nebo ho tam nemáme. 1, 2, 3, 4, to je jasný, že ho tam nechceme. Tak a jinak nicméně při podržení, nebo že ho vypínačem taky dvojím stiskem měníme mezi jednotlivýma režimama. Při jednom zmáčknutí svítíme, nesvítíme. Potom tady, když podržíme třeba light, jo, tak to máme to světlo. Když podržíme mod, jo, tak tady máme pak tempomat v podstatě, něco takového jako tempomat. Jo, a když podržíme set, tak se nám tam rožne tato dioda a to je nulový start vlastně, že vám koloběžka bude zabírat od nuly. Jo, nevím, jestli tím trpí motor nebo něco, každopádně tak se to dá zapnout. Zase podržením set vypneme. Teď vše, co se nastavení týče.